Dobrý den, já jsem Marcela, tohle je Ondrášek a my vám ukážeme úvazek vázání kříže s kapsou. Tak, nejprve si vemu šátek, mám 4,7 metrů dlouhý, najdu si prostředek a uděláme kapsu. Vzadu překřížím. Dbejte na to, ať se to neskříží, ať se nepřetočí ten šátek. Tak, už to bude. Tak. Připraveno, máme kapsu. Do kapsy dáme miminko. Tak. Jo, může? Dbejte na to, ať víte, kde máte začátek a konec, jo? Abyste věděli, že tam má obě nožičky, až mu prošly až dolů. Tak, je maličky ještě, tak přetáhneme až nad hlavičku. Spodek dáme až pod bříško, až k bříšku, pod zadeček až k bříšku, hodně vysoko. Tak se nám vytvoří ta kapsa. Teď, tím, co jsme dělali první, ten spodnější blíž k tělu, tak ten utahujeme. Tak. A teď můžeme tím druhým utáhnout. Tak a taky utáhnout. Proč pěknko, jo, to vidím. Tak, máme utaženo. Teď překřížíme dole. Zase, co bylo blíž k tělu, půjde blíž k tělu, ano, aby se nám to dobře utahovalo. Když to mám překřížený pod nožičkou, vezmeme druhou taky pod nožičkou a vzadu uvázat. Teď už zbývá jen dodělat. Roztáhneme šátek, aby se mu dobře sedělo. Mějte na paměti, že když tam budou nějaký ty hrboly, že by ho to mohlo tlačit, jo? Tak. Teď důležitý je nožičky, kolínka výš než zadeček. Hodně zvednu, hodně. On se tam srovná, tak se zakulatí a to je správně. Má to podporovaný tu páteř a netlačí si na důležité partie. Tak, teď to ještě dodělám. Palcema také zajedu a roztáhnu a zatáhnu. Tímto jemu utáhnu a sobě utáhnu záda. Tak, abych měla jistotu, že mě to nebude nějak tlačit někde, ani jeho, ani mě, tak ještě vzadu roztáhnu dolů. Tím, že to roztáhnu, tak se vlastně ta váha celá roznese na celý záda. A pak můžete nosit celý den. Takže v pořádku. Jo, tak jdeme spinkat, jo? Tak děkujeme.